Už jsem avizoval Čáslav. Čáslavská nemocnice, jsou tam jisté problémy, trable. Nemocnici prý dlouhodobě trápí mezilidské vztahy v pracovním kolektivu. A prý ta situace, co mám za informace, došla tak daleko, že zhruba 10 lékařů a sester odešla pracovat jinam. Pokud prý neodvolají svou výpověď další lékaři, kteří před časem podali, znamenalo by to omezení lékařské péče nebo i uzavření některých oddělení. Včera večer kvůli tomu mimořádně zasedali čáslavští zastupitelé a ty si to všechno sledoval. Tak pověz, kolik lékařů té čáslavské nemocnice dalo výpověď a jak to vlastně může ohrozit chod toho zařízení? Sledoval jsem zasedání zastupitelů, tam bylo vše řečeno. Od začátku roku odešlo z nemocnice 7 lékařů, v průběhu června jich dalších 9 dalo výpověď. Zdravotních sester, které se rozhodly ukončit práci v čáslavské nemocnici, je 17, 9 z nich ale nakonec svoji výpověď stáhlo. To samozřejmě způsobuje čáslavské nemocnici problémy. Aktuálně nepřijímá pacienty od rychlé záchranné služby. O omezování dalších oddělení mluví nezávislý starosta Čáslavy Vlastislav Málek. Je omezen provoz, protože na chirurgii bohužel ten počet lékařů není vysoký a do toho zasáhla ještě nemoc, pracovní neschopnost. Pokud jde o tu internu, tak ten stav, kdyby ke konci srpna odešli všichni ti, kteří výpověď dali, no tak by samozřejmě vedlo i k omezení lůžkové péče. Předpokládám, že čáslavští zastupitelé včera pokládali otázku, a kdo za to může, tak co s tím bude vedení města dělat? Na otázku, kdo za to může, nepadla odpověď. Ani já ji neznám. Ale jak bude nemocnice, nebo spíše město, situaci řešit, to se tam již, myslím si, vyřešilo. Nejprve bych se, Honzo, ale vrátil o 3 měsíce zpět s dovolením. Na jaře lékaři a sestry podmiňovali setrvání v nemocnici odchodem tehdejšího ředitele Rudolfa Bubly. Právě jemu dávali za vinu, že vztahy v nemocnici mezi personálem jsou velmi špatné. Ředitel Bubla se po tomto nátlaku rozhodl rezignovat. Jenže situace se neuklidnila, naopak přibyly další výpovědi. Ani současný ředitel Jiří Cimický, který je dočasně pověřen vedením nemocnice, ani radnice si už neví rady, tak město oslovilo externí agenturu, která má za úkol podívat se na problém takzvaně zvenčí, nezaujatě. Agentura, tady se zastavím. Na co se má jako zaměřit? Jako, bude ona problém řešit? Ano, zástupci firmy budou mluvit s každým zaměstnancem, budou zjišťovat jeho názory a potřeby. Už teď ví, že je v nemocnici nutné zlepšit zázemí pro lékaře a sestry, nabídnout zaměstnancům benefity v podobě kvalitního bydlení nebo školky pro jejich děti, vzdělávání nebo rekreaci. Zkrátka vytvořit v nemocnici takové prostředí, aby lidé byli rádi, že v ní pracují. A zároveň musí agentura ve spolupráci s městem sehnat nové kvalifikované lékaře a sestry a vybrat nového ředitele. Ostatně agentura na to má 5 měsíců a dostane za to 900 tisíc korun. Mezilidské vztahy, ale jsou to hlavní, tak snad se to tam vyřeší, snad se tam třeba zhádají, ale už aby byl klid, pokoj a ta nemocnice aby fungovala, protože pacient si nic jiného nežádá. Problémy si prosím nechat někde jinde. Pepo, děkuju za informace z Čáslavy, z nemocnice, ať se ti daří, hezký den. Hezký den i tobě, krásný den všem našim poslům.